Ještě včera jsem ho měla v ústech, stalo se to na stanici Ústek. A to bože můj, kde je ten můj, a vypadl mě platinový ústek. A bože můj, kde je ten můj? Můstek, můstek, a bože můj, kde je ten můj? Můstek, a od dneška už je zase půstek, zcela nový, platinový můstek. Zůstane se mnou. Zůstane s tebou. Pravá strana slabší, teď ne, levá strana, vy jste docela frajeři, s vámi to mohlo jít, hele. Jako vždycky. Vy zatím dejte panáka, levá strana, zůstane se mnou. Už jsme to stromě, levá strana. A teď se o to fakt upřete, aby věděli, že jste větší frajeři. Zůstane se mnou! S tebou, jako vždycky! To bylo skvělý! Jsem vám hamba, co? Tak zkusíme to s váma, ale poslední šanci pro vás, vy. Plachá pravá stranou. Zůstane se... Hele, a oni jsou špatný, ale... Ale ještě jednou, jestli je převálčuje, teď je tak na stejno. A teď zkusíme pravá strana, která zpěvá senzačně, s levou stranou, která zpěvá senzačně dohromady, jo? Jestli to dáte... Ne, máte rádi? Ne. Oni vás taky nemají rádi. Zkuste to spolu. A zůstane se mnou! A já s tebou! A ode dneška zaručeně pustej, pustej. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ode dneška zaručeně pustej.